Šok pre mladú ženu. Jej sexuálny partner si z pohlavného styku urobil video a zavesil ho na web. Najskôr prežívala romantické rande, ale neskôr sa stala obeťou obchodníkov s pornom. Mladú ženu bez jej vedomia pri milostných hrách nafilmoval jej partner a šteklivé zábery umiestnil na internet. Nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Mezi tím, co se slečna Michala těšila z nové známosti, jí poslal její kamarád odkaz na pornografickou nahrávku, na které figuruje jako hlavní aktérka. O existenci nahrávky neměla 22letá slečna z venkova ani tušení. Jak si toto někdo může dovolit natáčet mě, když o tom nevím? Pak to hodí na nějaký ten internet a všetci to uvidí. Slečna Michala teď zvažuje podat trestní oznámení. Ve spleti paneláku se jí však nedaří dopátrat se bytu, ve kterém byla nahrávka v noci plné vášní bez jejího vědomí pořízena. Já ho mám hledat na tom sídlišti teďka. Hajzl jeden. Určitě se jedná o trestný čin. Přestože byl videozáznam sexuálního aktu pořízen nelegálním způsobem, smazat jej z internetu půjde jen stěží. Věc, která už jednou je v objevu na internetu a tak dál, se pochopitelně jenom velmi obtížně dá jakoby stáhnout nebo zničit nebo zlikvidovat. To se nedá zastavit. Může mít do budoucna narušený nejenom obecně mezilidské vztahy, ale i důvěru v druhé pohlaví, sexuální prožívání může být narušeno. Z Brna pro televizi Joj Bedřich Prokop.